Tak co, Arčí? Věděl jsi, že se vyvíjí nástroj umělé inteligence, který prý rozpozná a bude rozumět řeči zvířat a psů? Aha. No to pak budete chodit ale na nějaký kurzy komunikačních dovedností, abyste rozuměli lidem, ne? My jsme s jedním expertem na komunikační dovednosti natočili další dík lidi. A nejenom expertem na komunikační dovednosti. S Petrem Vojnarem. Tak jdem na to. Dámy a pánové, já jsem Laštovka a dneska je se mnou na drátě moderátor, herec, zpěvák, televizní osobnost, okay. Učitel rétoriky, okay. Petr Vojnar. Ahoj, ahoj, ahoj. Moc rád tě vidím, děkuji, že jsi přišel. Já bych jenom toho zpěváka bych lehce osekal, já vím, že je to součást mojí historie, ale nespívám už přesně 22 let. Aha. Respektive párkrát někde zaspívám, někdy je to kriminálka, někdy je to koncert s Leošem Marešem, ale jinak ne. A učitel je taky takový neúplně jako definující slovo, to, co dělám, ale k tomu se dostaneme. Dobře, no ale kromě toho všeho, jsi hvězda digitálního prostoru, to se okay. musí nechat. Takže digičlověk, a proto si tady, a každý digičlověk ode mě vždycky tady dostává digitální hodinky. Wow. Protože jedně s digitálním hodinkou, ale podívej se, to jsou normálně, ty mají diskotéku. Já jsem na to dneska přišel, že to bliká takhle barevně. Tak jsou tvoje, jsou zlatý, průsvitný, myslím si, že se k tobě můžou hodit. Takhle ti to řeknu. Úplně upřímně, moje dítě má 7. vánoční dárek. 7. ty už to máš počítaný. No už jich tam má 6, myslím. Aha, ale tak já si, ne, hele, jsou skvělý, pozor, jakože, to je, všechno se vrací a stejně tak se tady očistím, stejně tak se vrací. Pozor, ale ty jsou jako brutálně designový. No. Takže se omlouvám, moje dítě nemá 7. vánoční dárek. Ty se necháš, jo? No to si piš. Já musím pak, ne, počkej, čas jde dobře, super. Jo, ty jsou seřízený, ty jsou, sice nejsou satelitem, ale vaštovkou nařízený, ale... Ale já jsem si říkal, co mi chybělo, teď už to vím. Jo, tak Leodinky. Super. No Peťo, jak ses dostal k tomu, že ses ocitl v tomhle studiu, no asi tak, že jsme se potkali a že jsem tě oslovil, což bylo to teda, to je jako docela velký sebevědomí ode mě, ale pojďme od začátku. Ty jsi rozený Pražák, to víme, 50 ti ještě nebylo, vypadáš bezvadně a mladě výrazně mladší než já, což není ještě takový problém, ale... Jak ses dostal tady k nám do toho prostoru, co tě formovalo, co myslíš, že je taková jako věc, která tě uvedla v ten digitální svět? Hele, v digitální svět nevím, ale samozřejmě ten digitální svět vycházel z nějakého offlineového světa, v kterém jsem působil na nějakém veřejném prostoru. A co mě úplně definovalo, proč jsem se vydal do veřejného prostoru jako dítě, tak to byl Petr Kotwald a Stanislav Hložek. Jakože maminkce nějak zpívali? Ne, to nebo... byly moji idolové. Já si pamatuju, že už od nějakých 6-7 let aha. to byly moji největší idolové. Já jsem musel mít všechny jejich desky. Hrál jsem doma na hokejku a dělal jsem, že jsem Petr Kotwald. Bráchu jsem nutil, aby byl Standa Hložek. Proč jsi na Petr Kotwald? No, protože mi byl sympatičtější, nebo byl takový hezouneček, ten Standa byl přeci jenom... No, byl takový hezčí, no. Tak jo, já jo. samozřejmě, jsem byl hezčí než brácha, tak jo. jsem musel být Petr Kotwald. A hrál jsem si na Petra Kotwalda a Standu Hloška a to mě vlastně tak nějak potom jako poslalo do toho světa hudby a pak už se to všechno nabalovalo, až se to dostalo, až tam, kde jsem teď. No a to začínalo, to jsou nějaké 80. léta, teda Petr Kotwald a Stanislav Hložek. Máš do dneška i desky? Desky mám určitě, 100%. Jo. Já jsem hlavně rád, že teda s oběma jsem dneska kámoš. Aha. A Standou se vidím relativně často, protože se vydáváme. Říkáš mi, že jsi ten hezčí s tebou, jo? Já 100% jsem mu to někdy řekl, že jsem si na ně hrál a že jsem ale chtěl být Petr, že se mu omlouvám, protože byl vždycky hezčí než on a myslím, že Standa je v pohodě, že si to nevzal osobně. Ale jsem rád, že se s nima vídám a že jsou to, že z těch idolů mých dětských je většina z těch, který jsem měl, kromě teda Jean-Claude Van Dameho. Jsou všichni kámoši. Tak jsem se nepotkal. On sice byl v Praze, ale
Nezavolal. Nezavolal, jo. No, tak to je velký rošťák. Já zase, víš, jako se nechci vnucovat. Jo, tak. Jsem to nechal být. Tak možná, že nechtěl právě, aby to bylo na veřejnosti, že nenašel tu skulinu. Nechtěl obtěžovat. Neměl tu odvahu jako ty. Jo, neměl tu přijít odvahu. A oslovit. No, tak on tě neviděl toho kávovaru možná. To je pravda. Možná ten důvod. To je pravda. No, co jsi studoval za školu, aby se přiblížil svým idolům v 80. No, já jsem nestudoval školu proto, abych se přibližoval svým idolům. Já jsem studoval školu, protože naši chtěli, abych studoval školu. Já jsem v prváku šel na první soukromou školu vůbec, která tady byla v republice, a to byla obchod a podnikání, protože to bylo hned po revoluci. Já si pamatuju, že na začátku druháku jsem našim oznámil, že tam nebudu chodit, protože jsem se rozhodl, že budu rocková hvězda a že nepotřebuju školu. Naši mi řekli, že jsem se zbláznil, táta mi jsem dělal pohlavek a já jsem kvůli ním dostudoval. Takže já jsem dělal školu, kterou jsem dělal jenom proto, protože jsem ji potřeboval dělat, abych měl doma klid. Ale že bych se chtěl někdy živit obchodem, nebo jsem dělal marketing a management, to jsem fakt nechtěl. No ale všechno to nahrává k té muzice. Říkal jsi mě před natáčením, že nechceš dvě témata otevírat. A jedna z nich je Beruška, ty se teda dostaneme, to nejde. Chápu. Ale říkáš, rocková hvězda, Petr Kotva, Standa Hložek, ta muzika je prostě, a ty jsi to na začátku odstřihnul, říkáš, že nejsi zpěvák. Já znám tolik zpěváků, který neumí zpívat a no, jsou zpěváci. A jsou, tak to se bavíme o ne, ty jsi odmítl to, že nechceš být zpěvák, ale přitom říkáš, že jsi chtěl být rocková hvězda. Chtěl jsem, jako malej jsem chtěl být zpěvák, chtěl jsem být úspěšný zpěvák až do 30 let a ve 30 letech jsem zjistil, že to asi neklapne. A já, protože jsem lehce autistický, tak já vždycky potřebuji mířit na ty nejvyšší mety. Jasně. A když jsem zjistil, že nebudu lepší, než je Vojta Dyk a pár mých dalších, dneska můžu říct už kamarádů, tehdy jakoby kolegů, tak jsem se rozhodl, že budu dělat něco jiného a vrhnul jsem se na moderátořinu a na herectví. Ale do 30 let vím, že jsem měl jako představu o tom, že jako budu na těch zdech, těch pokojíčků. No ale tak to jsi byl. To jsem byl, to jsem byl. To jsi byl bez zesporu. Ano, to jsem byl. Já jsem tu nějaký tvůj plakát ještě našel. Jo? Ano, ano, ano. A to jsou ty 90. leta, čili ty ses někdy v té době odstnul na střední škole. Říkáš ale, že jsi chtěl být v té době rocková hvězda. Jak se to sformovalo, že jste se stali těma dalšíma, a teď se neuraž, těma dalšíma New Kids on the Block, Lunetikama, a vezli jste se na té vlně těch boybandů, který ale v té době byli neskutečně slavný. A myslím si, že jste spatřili do té skupiny neskutečně slavných kapel. Pojďme jenom připomenout, že jste se jmenovali T-Boys ze Zona na konci. Ano. Jako Boys to Men, ty taky měli ze Zona. No a přišlo nám to jako víc cool než s tím Eskem, to bylo celý. Jako bylo, jo? To jako, bylo, to bylo to efekt. Byl to tvůj nápad? Ne. To byl nápad kolegy, který měl takový jako americký přesah, jak bych to nazval. Aha. On hodně jako sledoval ty americké věci. Jasně. A spíš rapový a tak. A tam se to Z-ko jako používalo. Přesně byli The Boys, byli třeba v Německu, nebo Boys to Men, že jo. Ale to rocková hvězda bylo spíš nadnesení. Já jsem prostě chtěl být hudební hvězda, chtěl jsem zpívat, chtěl jsem být idol, chtěl jsem být slavný. A to všechno vyšlo, jo? To všechno částečně to vyšlo. Ono jako být v republice slavný, v České republice být slavný 2 roky není zas takový jako umění. No, ale je spoustu lidí, kteří se nedostane ani na těch 15 minut, o kterém mluví Warhol. Ano. Ale ty máš 2 roky, takže a dodnes v podstatě si myslím, že... A velký hit, což je hezký. Jako, asi každá kapela touží potom mít hit. Asi není otázka, jak dlouho budeš na tom výsluní, ale jestli máš hit, který si budou za 10, 20, 30 let možná zpívat lidi, nebo budou ty písničky nabírat nový fanoušky. A to se třeba děje i té Berušce, jo, což je paradoxní. Já se občas z nostalgie jdu podívat na YouTube pod klip, co tam píšou lidi, a když tam vidíš, že je holka, který je 15, ta písnička má kolik, 23, 24 let, a napíše tam 15-letá holka, tuhle písničku miluju, tak víš, jako, že si udělal něco, co má trošku přesah přes ty generace. Takže určitě si myslím, že každá kapela chce udělat hit, a to se mi povedlo, nebo nám se to povedlo. Kdo zatím stojí za tou písničkou? Za tou písničkou, teď bohužel lehce smutně, musíme říct, stojí duo MC Erika Barbara. Barbara bohužel, teda teď je to nová zpráva, že už není mezi náma, ale vlastně MC Erik ji napsal a my jsme se k MC Erikovi právě dostali tím, že jsme dělali předskokany na turné MC Erika Barbara, takže tam se to všechno nějak odstartovalo, MC Erik napsal hudbu a můj kolega z kapely Vašek napsal ten text, ale
Já jsem vlastně měl pořád jako takovou touhu být trošku jiný než ostatní. A já jsem proto ten boyband v uvozovkách začal dělat právě proto, že tady u nás to bylo sprostý slovo. Všude ve světě to frčelo, ale tady tehdy frčel Oceán, Orlík, Daniela Landa, možná nějaký rockový kapely, právě takový ty slovenský tým a já nevím kdo. A já jsem říkal, tak já chci zase trošku proti proudu. Ale fakt je ten, že my jsme nezačínali jako boyband, ale začínali jsme jako taková chlapecká rapová skupina. Ještě se to jmenovalo Techno Boys tehdy a tak. Což bylo dost jako kontra. My jsme byli rapeři, ale jmenovali jsme se Techno Boys. Nevidět, jak jsme byli. Tak Rapmasters taky. Jak jsme byli vzdělaný. No ale tak to byli rapeři. My jsme dělali rap a jmenovali jsme se Techno Boys. To jako spolu nekorespondovalo. Ale asi možná, protože jsme nechtěli být Rap Boys, protože byli Rapmasters. Každopádně fakt je ten, že já jsem se vždycky snažil být tak jako malinko proti proudu a vlastně když jsme překonvertovali ten rapovej formát do toho boybandovského formátu, tak to bylo někdy v roce 95, 6, kdy to tady ještě jako nikdo nedělal. To nás bavilo. No tam ta beruška, já nevím, je to zakázané slovo? Ne, není, ale máš nějaký osypky třeba, nebo když... Hele, nemám, mě akorát trošku samozřejmě vadí, nebo nevadí, ježišmarja, já jsem za ní vděčnej, protože definovala celý můj umělecký život a vůbec nějaký... Byl to instantní hit, jo? Když bychom to mohli nazvat úspěšný život, kdyby nebylo berušky, tak by asi nebyl ten zbytek. Mm-hmm. Ale prostě fakt je ten, že vlastně ta písnička má, říkám, 23 let a vlastně, a teď opravdu si nevymýšlím, jo. Ale mně se nestane týden v mém životě, že by o ní někdo nemluvil, že by mi ji nepřipomněl, že by se na ní neptal, anebo nejhůř, že jsem jde neslyšel, tak jí to zaspívej to. Jo. Víš, a tak. Chápu, no, zdají se ti u ní sny třeba? Ne, to se mi nezdají. Ne, ale připomíná mi to příběh Hugh Granta a Nicka Hornbyho, jeho slavný About a Boy, nespomenu si, jak se přesně jmenuje česky. Je to příběh, kdy Hugh Grant je, ale on snad je potomek někoho, kdo napsal jako slavnou vánoční píseň a užívá si těch tantien, jo? Už v podstatě, že jenom z toho, jako z těch royalties, nebo jak se tomu říká česky, autorských práv, který za ním chodí za tebou autorský práva, aspoň za beručku. Ne, já nemám autorský, to je já právě... nemám autoráky, ale ty jsi mi připomněl, já nevím, jestli mluvíš o hudbu, složil slova, napsal. Ne, to je film potom, později. Ten je ale ten je geniální. Ten je taky dobrý. To mi vždycky říkala tehdy moje partnerka, to seš ty. Jo? Seš ty, tak dopadneš. Ve 40 budeš zpívat před těma shopping centrama, budeš dělat ten pop bok a budeš trapnej. Jo. A to je říká, možná to povedu jindy. Jsi se rozešli, jo? Nebo to nevyšlo? Už dávno spolu jsme, to mě bylo těch 30 nebo kolik. Ale nechodí za mnou ty peníze, mě občas přijde nějaký ten interpretační halíř z Intergramu, ale já ty písnice nevydělávám. No tak to je ale škoda vlastně nakonec. Hele, ono na druhou stranu zase jako, není to moje zásluha, já jsem jí naspíval, já jsem jí reprezentoval, ale nesložil, no tak kdybych asi skládal já sám, tak by se taková písnička nesložila, nebylo by vůbec nic, takže ono je to dobře. Každý dělá to, co mu jde. A v T-Boys jsi měl autorský nějaký věci? Měl, já jsem měl na obou deskách, my jsme vydali dvě desky. Dlouho hraju se LP platně, vydali dvě a já jsem měl vždycky půlku, ale textu. Já jsem nedělal nikdy hudbu, já jsem jako spolupracoval na hudbě, ale nebyl jsem skladatel, nikdy na to jsme někoho měli vždycky v prvním, na první, na druhé desce. Jsme měli někoho, respektive na, takhle, my máme tři desky, první byl někdo a pak byly dvě desky, kde byl právě MC Erik jako autor a já jsem psal texty půl na půl právě s tím kolegou, který napsal mimo jiné tu berušku. Vnímali jste nějakou rivalitu nebo něco podobného i v rámci kapely nebo i od těch, kteří byli kolem vás, jako byli právě Lunetici nebo nevím, Chaos třeba, který vlastně v té době ještě nebyl Prague Union ani nějaký další, ale dělili jste se o tu slávu, dá se říct, i o tu audienci. My jsme měli rozpory v kapele, protože jsme byli dva kohoutě na jednom smetišti, což logicky, když je člověk mladý, no tak chce být ten líder. A co se týká ostatních kapel, tak jsme neměli asi problémy. My se s klukama z Lunetiku speciálně jsme byli kamarádi, protože jsme se znali dost dlouho. Pak se tady vyrojilo pár takových boybandů, který vždycky jako to zkusili a pak zase zahučali, tak s těma jsme spíš tak jako z plezíru měli nějaký takový jako spory mediální, aby se o tom psalo. Ale u nás to byla taková zábava. Hele, víš co, já vždycky říkám, co si myslet o showbiznisu, kde ti celebrity, kteří jsou na titulních stránkách, na akci jezdí tramvají. Jo. Takže ono, my jsme třeba dělali, byla taková
známá akce, která se jmenovala Adidas Streetball. Bylo na výstavišti a různě se s tím jezdilo. A my jsme se tam jako sjížili ty hvězdy těma autobusama, těma tramvajema. Jo. My jsme jako jeli spolu z Holešovic prostě na výstaviště. Tři slavné tváře nám vystoupily. Holky padaly do mdlo, si zbalili tašku, zase šli na tramvaj domů. Miraj a Jardia, kde se teď fotili, že jeli z koncertu metrem, tak to asi takový problém není. Myslím si, že oni nemuseli. My jsme museli jezdit do tramvají, to je rozdíl. Je pravda, že vaše Kelínek kdysi vyprávěl, že oni z toho mostu přijeli Felicií a pak je někde za zatáčkou přesunuli do něčeho dražšího. Do limuzíny. Aby nevypadalo, že jedou právě něčím hrozným. A čím to bylo? Bylo to tak, jako, že jste si na to neviděl, ale jako úplně upřímně. Jako opravdu to bylo asi tak jako špatný. Jo. Tehdy nebyly sociální sítě. Tehdy člověk byl živej z toho, že prodal nějakou desku a že teda jel nějaký koncert. A když je vás sedm na peníze v kapele, v úvozovkách. Sedm. No, sedm, tak nás se, bylo, nás se jako dělilo sedm, o ty prachy. Jasně. Jako o všechny ty peníze, jo. Tak to už je trošku moloch, že jo. No. Z těch prodaných desek člověk tehdy taky moc neměl, protože ten biznis fungoval na principu, že vydavatelská firma tě vydá, udělá ti všechno, zaplatí ti všechno, ale ty máš fakt jako úplně... Já, jestli si dobře pamatuju, tak já měl z prodeje asi 3% já z prodeje té desky. Jo. Takže ono jako to... Kolik se to prodali třeba odhadem? To byly 10 000? Hele, my jsme paradoxně prodali nejvíc 10 000, protože my jsme měli spory s vydavatelskou firmou tehdy a my jsme prodali všechno, co se vylisovalo, dostali jsme zlatou desku a nepohodli jsme se a oni už dál jako nevylisovali. To byla taková jako tehdy pomstička, takže my jsme fakt jako skončili na tom, že jsme dostali zlatou desku. Aha. A tím jsme jako zhasli. Tam to bylo takový komplikovanější, ale to myslím, že už v dnešní době není důležité. A která to byla vydavatelská firma? Tohle byla BMG. Tady. BMG. Ariola neměla ještě ten názvu. Já upřímně nevím, ale myslím, že už to byla BMG Ariola, ale nevím. Jo, to asi není ještě tak moc důležitý, ale je pravda, že v té době běží ještě ESO na Nově, což je v podstatě... Dneska, když to říkáš dětem, tak to je ten YouTube té doby, že jo? To byl největší kredit. Když jsi vyhrál... Zlatou... Červený ESO, takzvaně, ESO v ESO na Nově. Sedmkrát si musel. Já mám pocit, že pětkrát. Já mám pocit, že pětkrát si mohl vyhrát. Buď to bylo sedmkrát se umístit v prvních třech, nebo pětkrát po sobě vyhrát a dostal si červený ESO. My jsme dostali červený ESO. A to se vám povedlo. To se nám povedlo. No, vidíš to. Takže ESO do jisté míry bylo vlastně taková, nejenom hitparáda, ale to tam nasazovaly ty vydavatelské firmy. Že? Tam vlastně vždycky bylo napsáno. Pomalu nebylo důležitý, kdo to zpíval, ale že tam vždycky byl velkýma písmenama BMG a ano, nevím, Polydor Mute a tyhle ty vždycky to bylo. Kdo vám tenkrát předával tu červenou ESO? Jemi, myslím. Byl to Jemi. Myslím si, že Jemi. Jemi seděl tady v tomhletom křesle, ale úplně v jiném podcastu, ale to není důležitý. Ale právě jsem si taky vzpomínal na to, že moderoval, že už dneska si lidi ho úplně asi nespojí s jednostím, letím dneska ho navrhuje roboty a že tak... A letí do vesmíru, letí na Mars. Letí na měsíc. Já myslel, že letí na Mars, tak na měsíc letí. Jo, jenom na měsíc. No, jenom na ten. Já myslel, že letí na Mars. Ne, tak možná i na měsíc na Mars, já nevím upřímně. Jo, takhle, že na měsíc poletí na Mars. Já jsem to možná, rozumím. Možná to poplet. Možná to bylo malinko. Možná letí na měsíc na Mars. Ano. Já se ho zeptám. A on je to někde jinde, on asi v Houstonu, nebo tak něco. Říkáš 2 roky. Je důvod toho rozpadu v nějaký jako rozkoly i s tou vydavatelskou firmou, nebo mezi váma v té kapele? Proč teda nepokračuje roková kariéra Petra Vojnara? Tam byly 2 důvody. Ten první důvod byl, že my jsme měli opravdu takzvaný wanderhit, to znamená hit, který tě zabije. To znamená, že po nás už nikdy nikdo nic nechtěl. My jsme tvořili, my jsme vydávali, myslím si, že jsme dělali dobré věci, ale prostě nikdo nic nechtěl. To je, když se ti povede takový mega, ultra, super, giga hit, že ty ho nedokážeš napodobit, protože speciálně ta Berule ještě byla taková hodně jako specifická, no, my máme takový vztah spolu. Berule byla taková dost jako specifická, ona byla taková dost naivně debilní, jako to tak je, když si ji poslechneš, tak ona je taková, prostě jako, že si říkáš, jako, že úplně nevíš, co si máš o ní myslet, ale má neskutečnou jako atmosféru, jo. A to bylo v nějakým takovým možná lehkým neumětelství, ona ta písnička byla celá taková jako divná, Erik ji tehdy vytáhl ze šuplíku. My jsme ji neskládali, to prostě jsme potřebovali nějakou výplň na desku, tak Erik někde zahrabal prostě na diskách a vytáhl něco.
teď se na to napsala teda nějaká ta, nebo napsal se nějaký ten text, ta písnička je dokonce falešně naspívaná, protože jsme ji nějak jako úplně jako neto. I Beatles zpívali falešně, to víme. Třeba, jak se jmenuje, Red Hot Chili Peppers, na to mají postavenou celou kariéru, že zpívají falešně, takže tím já jako nechci říct, že by to bylo nebo špatně. Jo. Prostě ono to tak nějak všechno do sebe zapadlo a vytvořilo to nějaký jako konstrukt, nějaký komplex něčeho, co bylo nenapodobitelný. A oni po nás furt chtěli něco podobného. Takže to byla jedna věc, že už jsme byli z toho malinko unavení, že jsme měli jako pocit, že jako chceme něco dál, a ono to nebylo. A pak tam byly ty jako rozkoly v té kapele. Pak přišly nějaký peníze a už to bylo takový, každý jsme měli trošku nějaký svoje jiné ambice a už to nefungovalo. A já jsem potom, když jsme bylo nějakých 28, tak jsem odešel z té kapely, řekl jsem, že mě to už jako nebaví. Chtěl jsem udělat solovou kariéru, nikoho to nezajímalo. Jak to? A byl konec. Nevím, nějak ty odpadlíci z těch boybandů nebyly prostě zajímaví. Ty lidi se spojovali s těma boybandama, ono to tehdy nešlo jako nikomu, jo, pozor. Jo. To si nebudeme nic nalhávat. Ani ty odpadlíci z těch českých boybandů, který se pokoušeli o solovku, ani z těch světových, kromě Robbie Williamse, který k tomu přišel jak slepej k houslim. K té své kariéře. Možná ten Justin Timberlake, nebo určitě Justin Timberlake. A to je všechno. Těch boybandů byly stovky, tuny, desítky mega úspěšných. A neznáš z nich ty solitéry, jo? Možná Gary Barlow chvilku jel. A to Robbie Williams jako docela prášpinavý prádlo. Tam si hodně nakládali. Ale tím si říct, že prostě ty odpadlíci z těch boybandů jako nebyly marketingově zajímavý. A možná jsme nebyli ani takový umělci, na rozdíl jako třeba ten Robbie nebo ten Justin, který to dotáhli. Ale ani z těch New Kids on the Block se nikdy nikdo nechyt. Víš, jakože ani z toho Take That ty ostatní kluci pořádně, tak jako Boyzone, taky to zkoušeli. Tak prostě nebylo to marketingově zajímavý a tehdy tím, že nebyly ty sociální sítě, tak ty jsi byl opravdu závislý na té vydavatelské firmě. Když ta vydavatelská firma řekla, že jí to nezajímá, že tě nepodpoří, že jim to nedává smysl, tak si neměl jako variantu B, jako jí máš dneska. Jako většina těch slavných a úspěšných kluků, těch mladých, jako jsou Kalin a prostě Sheen a i ten Ben, Kristoval, to jsou všechno kluci, kteří se vyškrábali sami skrz sociální sítě YouTube. To tehdy nebylo, ty prostory neexistovaly. Nelákalo by tě se tomu nějakým způsobem vrátit díky sockám? Ne, určitě ne. Hele, já jsem se k tomu na chviličku vrátil, jak jsem si na začátku dělal srandu s Leošem, když mě Leoš oslovil, že on má ty starý pecky, tak říkal, hele Peťo, si myslím, že po 20 letech bys to mohl někde pípnout, lidi by asi byli rádi, tak jsem řekl jasně, proč ne, objel jsem s ním ten jeden ročník, to jeho tour, bylo to krásný. Ale věděl jsem, že vlastně jako já bych nechtěl se nějak s něčím jako patlat a zkoušet to a někoho přesvědčovat o tom, jestli je to dobrý. Tady jsem měl na jistotu, tam byli lidi, kteří to chtěli slyšet, celý ten Alfík si to vždycky zaspíval, bylo to hezký, bylo to rychlý, bylo to takový, jako zazářilo to, šlo to pryč po 3,5 minutách, bylo to super, zůstalo tam to napětí, ta energie, ale jako přesně, abys byl někde hudbu složil slova, napsal před nějakým kultem. Shopping centrem, tam chodí lidi s těma bilama, taškama, koukají na tebe, říkají si, co to dělá ten pán tam, proč? Jako, ne. No, takže je ti 28, kapela končí, ty se dozvídá, že teda nahrávací společnost dál nic s tebou nechce. Jaká to byla nálada, co se teda rozhodoval, že budeš dělat v té době? Strašný to bylo. Bylo to hrozný. To bylo moje první depresivní období, já jsem do té doby jako netušil, že existuje něco jako deprese. A já jsem vlastně neměl nic, nevěděl jsem, co budu dělat, bylo mi 28, byl jsem strašně starý, v mým vnímání jsem byl starý, nic jsem celý život nedělal do té doby, já jsem dělal od 16 let hudbu, takže já jsem ani se ničemu jinému nevěnoval. Jasně. A najednou jsem nevěděl, co se životem a docela jsem pil tehdy, bylo to takový jako docela pankáčský období a pamatuju si, že jsem jednou úplně racionálně jsem si řekl, hele Peťo, tak zpívat neumíš? A docela dobře jsi se s tím živil 12 let. Tak co ještě neumíš? Čím by ses mohl živit teď? Jsi šel odzadu na to takhle. Ano, jsem šel od lesa. Proč bych se měl něco učit, když vím, že se dá živit tím, co neumíš? Logicky, já jsem od přírody dost jako línej člověk, což já považuji za nejproduktivnější vlastnost, protože se vždycky snažíš jako to udělat tak jako nejracionálněji a nejefektivněji. A k tomu ale patří i třeba to, že to uděláš co nejrychleji a nejlíp. Jasně. Aby se s tím pak mohl živit. Že? No jo. Když jako každý den na tom pracovat 20 hodin. A rozhodl jsem se pro herectví, protože jsem k tomu měl, já jsem už jako moderoval, tak nějak jako částečně, ale to mě netáhlo úplně. A říkal jsem si, že by mě vlastně asi jako bavilo hrát,
což jako jsem taky považoval za takovou výlučnou jakoby pozici, zpěvák, herec, moderátor, zpěvák, herec. A šel jsem tehdy na casting, potkal jsem kamaráda, on se mě ptal, co dělám, já mu říkám, že jsem herec. On říká, fakt? Já říkám, no. A on mě pozval na casting na film Experti, který jsem vyhrál. A tak jako odstartovala nějaká moje herecká kariéra. Tam jsem počase pochopil, že ze mě taky nebude prachář. Ani Karel Roden, ani Ondra Vedchý. A začal jsem vidět ten potenciál v tom moderování. A vlastně tak se z toho vydefinovalo to, že Petr Vojnar je dneska vnímaný asi nejvíc jako moderátor. A to je něco, co chci zase změnit, aby za 2 roky už jsem byl vnímaný jenom jako guru komunikačních dovedností. Aha. Pojďme ještě zůstat u toho herectví. Pořád jede dokola vyprávěj. Tvoje slavná role Mickeyho, který nechce se ženit. Zrovna teď nějak běží, znova nějak jsem to zahlíd. Říkám si, byl jsi součástí takové velký jako mašiny. Ten seriál byl jako ohromný fenomén. A vlastně dodnes je do jistý míry u nějaký generace. Ale to ještě pořád rok nějaký poměrně nedávno, i když on už je zase 15 let. Slyšel. Já si myslím, hele, upřímně ti to neřeknu, ale bude to nějakých 15 let možná. No, 12, 13, 15 let to bude. No. Nechtěl jsi někdy být tenkrát součástí takových těch nekonečných seriálů? Ale úplně na rovinu chtěl, ale byl jsem jediný, kdo to chtěl. Aha. Já jsem, to je jako s tou hudbou, já jsem chtěl být součástí té popkultury tady, ale byl jsem jediný po té boys, kdo to chtěl. Stejně tak to bylo s tím herectvím, já jsem si zahrál v pár filmech, pak jsem dostal to vyprávě, ale to vyprávě já jsem dostal vlastně až na konci, když už to celý končilo, ta řada. Já jsem byl někdy nějak 2000 až 2004, v tom seriálu. To znamená, že jsem byl na konci. Já už se rozhodli, že teda nebudu, protože to vlastně dohánělo ten čas, kdy to vznikalo. Přesně tak. Já jsem chtěl v tom pokračovat dál, ale bylo to takový, jakože jsem tam něco málo a tím, jak já mám vždycky ty nejvyšší cíle, tak jsem jako zjistil, že jsem taky jedinej, kdo jako chce být hvězda nekonečného seriálu nebo hvězda každého filmu, jako je Kuba Prachař, tak jsem zase si říkal, dobře, tak je potřeba se zkusit obrátit někam jinam, kde jako lidi možná jako chtějí, aby si byl, kde tě teda jako akceptujou a myslí si o tom, že ti to jde, a to bylo to moderování. Mm-hmm. Jsem pak jako nastupoval, nebo jsem dělal různě po televizích, dělal jsem docela jako úspěšný pořady. Takže tam jsem se vlastně poprvé srovnal s tím, že jako musí to chtít i ostatní, ne? Pro mě je srdeční záležitost televize Prima, protože 3 roky byla mým chlebodárcem z lety 2002-2005. A vzpomínám na, my jsme někdy používali takový různý zkratky v té televizi, NND a RPN a takovýhle. A ty jsi byl součástí NND. Ano. Takže jenom pro naše diváky nikdo není dokonalý. Který v té době moderoval slavný Jiří Krampol. Já mám takovou historku, kterou jsem možná už tady v tom podcastu vyprávil, možná v nějakým jiným. Já si jenom vzpomínám, a když se to neurazí, tak já zazpomínám na Jiřího Krampola, který v té době byl pro mě nedotknutelný. My jsme se starali o jeho prezenci navenek jako z televizi. A on mi tenkrát telefonoval a říkal, přijďte za mnou do Cardio Fitness 2, tam já cvičím každý den. On tam teda ten den necvičil, podle mě pil jenom kafe, ale udělal se s ním rozhovor a mě nefungoval diktafon, takže to, jsem si to nějak jako po paměti potom napsal, to bylo asi 10 otázek, nebyl to až takový problém. Nicméně asi týden na to, já měl kancelář té televizi v 5. patře. A jestli si vybavíš tu televizi, ona byla jako, jako 2 budovách spojený dohromady na té Palmovce. A ten výtah tam byl jeden a vet jenom někam a dost často se zasekával. A mně se stalo, že já jsem dole takhle v tom výtahu postával, měl jsem v ruce noviny, že mě poznáte nebo jediný. A pan Krampol nastupoval do toho výtahu, já s ním, a já jsem jel do 5. patra, on jel asi do nějakého nižšího. Možná, že jel do 5. taky, protože tam tenkrát sídlilo i jako vlastní produkce. A ten výtah se zastavil. A jak se zastavil, tak i zhasnul. A svítilo se mu takový to nouzový světlo, který tam bylo. A já jsem si tak jako v klidu, protože už se to stalo asi po 6. během mý jako kariéry v televizi, tak jsem tak nějak byl zvyklý s tím, že někdo přijde, že nás vytáhne, že nás většinou pustí dolů. A já jsem si teda otevřel ty noviny, četl jsem si u toho nouzovýho světýlka tam nějaký noviny a ten
Jirka Krampol, že prostě ten Belmondo, který si tam jako stál v tom rohu, se tak jako znejistil, měl krásnou koženou bundu, tenkrát si pamatuju, si přesně byl jako vrzal jak Benny Hill, víš, takový tak. A jenom se tak jako podíval na mě, která já si čtu ty noviny a říká, už o nás píšou. On měl takový hluboký, že ho příjemný, tyhle ty příběhy a měl taky ty různý fóry. Ty jsi mu byl nablízko. I když ty jsi byl tenkrát v tom štábu, který objížděl ty různí lidi, který se, jste se vyptávali na ty záludné otázky, že jo. Zkus pojednat tady o tomhle tom období. Jak dlouho to trvalo? Bylo to krásný, bylo to taky necelý 2 roky, já mám takový dvouletý období. Jo, jo. A kde to bylo? Těch highlightů. Hele, podle mě je to 10 let, úplně ti to přesně neřeknu, on se trošku jako stírá v tom mém věku. Nevadí. To vnímání času, ale podle mě to je zhruba 10 let. Vím, že moje dítě nebylo na světě, to moje teď bude mu 7, takže to mohly být nějaký 2-3 roky ještě předtím. A bylo to jo, počkej, vím, protože já jsem tehdy slavil velký 35, takže je to 12 let. Jo. A bylo takže to na Primě ještě v té době? Bylo to na Primě, samozřejmě. To se to pak nějak šouplo někam jinak. Pak to šlo, myslím, na Barrandov. Jo. To už já už jsem u toho nebyl. My jsme se s Jirkou samozřejmě potkávali na divadle, nebo jako v divadle, protože já jsem potom byl součást i toho divadla. Já jsem nejezdil jenom po těch ulicích, ale ano, já jsem dělal ty ankety. A pak jsme ještě měli vždycky to divadlo, jsme natáčeli spolu. A my jsme se i kamarádili tehdy. Já jsem chodil i k němu jako do pařížský na pivo, na víno. Tam jsme jako spolu jsme byli, myslím si, že jsme se jako spřátelili, já jsem ho jako obdivoval, respektoval, on mě měl rád, protože já jsem mu ve své podstatě vytrhl ten z paty, protože zase jo, možná řekneme něco, co nikdo neví, co by se možná říkat nemělo, ale mě tehdy vzali, protože ten Jirka už byl takovej, už nebyl ve formě. On už byl jako ready na to divadlo, ale nebyl ready na tu ulici a vlastně oni potřebovali z té ulice udělat takovou malinko show, protože i ten Jirka už se hodně opakoval a i ty hosti už se hodně opakovali v tom divadle. Takže vlastně se postupně jako nafukovala ta část těch anket a ono už pak ve finále to bylo snad prostě 50 na 50. Že se to na začátku ten pořad byl vždycky rychlá anketa, nazdár a teď se povídalo v tom divadle, ale potom už jako bylo vidět, že už to trošku drhne. A vzpomínám na to krásně a mě to zase dalo spoustu takových základů právě do toho, čím se živím dneska. Protože co já dneska učím lidi, tak v podstatě tehdy jsem se učil přímo v té praxi. My jsme samozřejmě měli pak už vyvinutý manipulační techniky. Ale pořád v rámci morálky, i když vzpomínám si, jak jsme se s tím režisérem, s Vaškem Kutilem na sebe jednou podívali a řekli jsme si, že nám jde vlak do pekla. Hele, já to asi, pořád neskončilo. Já asi poprvé v životě budu upřímnej. Skončilo to proto, protože tehdy tam byl člověk, který mě nechtěl. Já jsem pokračoval v moderování, tak já jsem byl jako relativně zajetý moderátor v tu dobu, takže jsem moderoval. Takže možná, kdyby mi dneska někdo přišel říct, Peťo, co kdyby si hrál tady v tom nekonečném seriálu, budeš jedna z hlavních postav. A já bych si řekl, super, a hned to druhý by bylo, kurva, to bude textu. Jak dlouho jsi dělal? 6 let. 6 let. No, ale dělal jsem to 2 roky a je to vlastně 6 let až 4 roky, respektive takhle. Můj konec v divoškách byl definovaný nástupem z jedenka a navíc přišel covid. A přišel covid. Já jsem to měl tak ještě hezky udělaný, že vlastně 13. března, si pamatuju skoro přesně, protože my jsme 2 dny na to měli mít premiéru v divadle, já jsem hrál Vinetu a nějakou dobu. A pak jsem si řekl, já už chci něco svýho a pamatuju si, že jsem měl klienta, který doma seděl u mě, já jsem učil doma a učím doma ještě do dneška. A on seděl a ke mně poslouchal, jsem mu tam vyprávěl plameně nějakou tu něco, co po mně chtěl. A on mi říkal, hele, proč si neotevřeli, vole, nějakou akademii? Tak jako zažraný, zaimplementovaný, že většinou, když ti nevyšlo veřejné vystoupení, tak to bylo definované smrtí. Jo, nevím, já úplně nejsem, já mám pořád určitou nějakou morální zábranu dělat černý humor. Hate je aktivita na tvém profilu. To znamená, že ti pomáhá. Takže díky za každého nového hejtra. Protože on má potom i tu touhu s tebou diskutovat. A ty, když mu dáváš čím dál tím víc najevo, že jeho názor nebere, že jim pohrdáš, což je jenom součást nějaký komunikace, která ti zvyšuje ten trafik, tak jako víš, že tam máš třeba na celý den jako komunikaci, která ti to v tom rankingu jako posune vejš. Takže prostě ano, když si Simona Krajnová otevře OnlyFans, tak mně první myšlenka je, to je nedůstojný. Já rozumím tomu, proč to udělá. Samozřejmě je to ženská, chce se líbit, tam se dají vydělávat peníze,
Já nevím, co tam dělá přesně, nepředpokládám, že to bude něco hardkorového, prostě bude to něco soft, různá. Protože jakmile tě ten algoritmus jednou vyhodnotí jako potenciálního platiče, tak už platíš tam vždycky a už tě jenom zvyšuje ty zase, ty algoritmy jsou normální business model. To znamená, někdo řekne, hele, potřebovali bychom tady vyškolit lidi na rétoriku, teď tam sedí paní, která nezná žádného Vojnara, zadá si rétorika do vyhledavače a první vyjede rétorika Petr Vojnar Seba Academy a druhý vyjede Petr Vojnar Soukupa bych plesknul. Co řekneš? Ty úplně nevím, jestli si zval tady toho pána, který by někoho byl. Že tam je spoustu lidí, Honza Čenský, Karel Voříšek, spoustu dalších. Takže tam si lehce konkurujeme, akorát já mám zase přesah maličko jinam. Takže proto říkám, že to není úplně moje konkurence, protože sice děláme něco podobného, ale ne stejného. Tak pořád bych chtěl, až se mi podaří dostat tu akademii tam, kam chci, což vidím tak ještě na rok, dva, se zase víc vrátit k tomu svýmu výkonnému umění. To znamená nějaký to moderování třeba v televizi, anebo nějaký ten nekonečný seriál. Takže to jsou takové moje touhy, takové vize a cíle. A já si myslím, že přesně člověk jako umírá v momentě, kdy nemá touhy, vize a cíle. I když se můžou zdát někdy nereální, tak to si myslím, že to je ten život, ta budiče, do toho ještě přijde to malý, tak to bude super. Já ti poděkuju, že jsi našel čas a byl jsi součástí DigiLidí. Zároveň ti popřeju, aby těch života budičů bylo stále ještě hodně a hodně. Já jsem Laštovka, dneska byl se mnou na drátě Petr Vojnar. Děkuju pěkně, Peťo. Ať se ti vede. Já moc děkuju za pozvání. Děkuju, že lidi jako ty dělají podcasty, protože do pár podcastů jsem letos přišel a ne vždycky to bylo úplně tak jako fenomenální. Takže moc děkuju. Dělej to, co děláš a já se budu těšit zase někdy, že mě sem pozveš. Bezvadný. Děkuju ještě jednou. Naschledanou. Hrčíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody DigiLidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, lomeno Laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co, lomeno Laštovka na drátě, celý epizody DigiLidí, tak se na vás těšíme, že jo?